Evropa 2 Experience. Stay. 16 hodin a 12 minut, no to je nejvyšší čas konečně přivítat tady ve studiu naše exkluzivní hosty. Evropa 2 Live Experience, tak tomu říkáme, když nás navštíví někdo takhle milý, jako je třeba Tomáš Klus a Jirka Kučerovský. Hoši, tak vítejte. Ahoj. Konečně ahoj. Jsem pro někoho milý. Velmi, velmi. A to je jenom v rádiu, že tě nevidíte. Ano. Kluci, my jsme rádi, že jste dorazili. Ne, my jsme rádi, že jsme mohli dorazit. Tak to jsme rádi, že jste rádi, že jste mohli dorazit. My jsme pro evropský totiž. Mimochodem, my jsme se Zorkou sledovali sociální sítě tvoje, Tome, a tam je taková zajímavost, že se dost otužuješ teďka poslední dobou. Já se otužuju dlouho už. Mě to dělá dobře na tělo. On to zpevňuje. Fakt? Mm-hmm. Jakože nemáš pak celulitidu, jo? No, od té doby, co se to tak nemá. Tak se to zlepšilo. No, super. Aha, to je zajímavý. Tak to já jsem pořád jeden chodící pomeranč. Ale Zorko, to je typický. Ale zase neplešatíš. Jo, to je. Ta genderová vyváženost i v té přírodě jako Jirko, funguje. Jirko, jsi nejvíc. Hele, a to vidíš? Tome, kam ty vlastně chodíš? Chodíš tedy do nějakých přírodních tůněk, nebo to je, ty bydlíš v Nížku pod Brdy, ne? Tam, to... Já bydlím v Nížku pod Brdy a já měl jsem na zahradě vanu, no a tak tam, chodíš tam do vany. A teďkom už rok stavíme přírodní jezírko, tak budu chodit do něj. Ale čekal jsi, že se budeme bavit o muzice, ne? Ne vůbec, já no. O muzice tak nic nevím. Tak co ještě děláš ve volném čase? Ve volném čase, dneska jsem třeba řešil, že jsme neměli elektřinu dlouho, takže jsem hodně volal různým lidem a zároveň, ano, a ještě jsme připravovali takovou show s Viktorem Taušem, kterou budeme dělat v pátek. Byl u nás na návštěvě a bylo to krásný. Když jsi říkal, že jste neměl elektřinu, jak jste vnímali to navýšení těch cen elektřiny? Máte s tím problémy? Super. Super. To je šílený, Jirko. Super. Super. Říct super. Víc peněz. Pro lidi, kteří potřebují víc peněz. No, třeba v těch elektrárnách. Tak. To je pravda. No. Máte nějakou alternativní energii doma nebo nemáte? Protože ty jsi takový vlastně Já jsem takový s přírodou. Alternativní. Ale s přírodou jsme spjatý všichni. No, to je pravda. Bo všichni jsme příroda. Je to tak. Ale jo, my máme solární panely na střeše. Já jsem po zvýšení cen energii začal doma víc topit dřevem v krbu. Že já jim to vrátím tou uhlíkovou stopou, protože mě zvýšili tu. To je pravda, že Jirka přišel. Nemám s těma povolenkama, já jim ukážu. Jirka přišel a smetal si. Na mě si nepřijdou sekolo. Smetal si právě z ramen popel, že jo? Přesně. Protože... A tak máš atmosférku doma, že? No, to je krásný. Hele, jaký to je se třema dětma, Tome? Protože můj kamarád má 3 děti a je to poměrně záhul. No, já mám jednu a tak je to poměrně záhul. Ne, dobrý, ne, ale počkej, ono doporučuju další 2. Fakt, protože jako čím fakt, víc dětí, jo. Tím oni se pak jako zabaví sami. Já třeba to dělám a tak, to že... A to musím teda nasekat jedno za druhým, ale... Je to lepší. Jak chceš, to je na tobě, co rozestup. To je na tobě, jak já to se mám rozhodneš. Zakázaný, ale od Tomáše, on už tady nechce být sám. No tak je můžeš brát sebou. To zase bude se na to, tak oni tak oživí všude, kam přijdeš, tak se to oživí. Já bych ale... poslouchal Evropu možná i. Fakt? A jaká miluje pláč. Tím si chtěl nenápadě říct, že nás neposloucháš. Tak tedy, to triko hrozně kouše, to je... No, já když třeba zůstanu sám doma, že žena někam jede, tak já si ještě půjčím další děti. Protože jim jenom pak dáš program a oni se zabaví. A pak je večer jenom jim dáš jídlo a uložíš. No, dobře. Takže oni sami odpadnou, protože jsou uběhaný prostě. Jistě. Princip tábora takový v podstatě. Jako oddíl a oddíl se sám o sebe postará. Ty jsi ten vedoucí, rozdáš úkoly, děti hrajte si, tečka. Přesně tak. Já přesně takhle to praktikuju, že mu rozdám ty úkoly a on to v těch 7 měsících pořád nechápe, že hrajeme třeba na schovku, víš? On doroste. Natvrdli nějaký nebo... Já to taky nechápu. Ale no. Jak se vám tvoří v této době? Jste v pohodě, máte tvůrčí situaci pod kontrolou, to znamená nová deska vychází, tak asi ano. Já jsem měl poměrně tvůrčí průjem, bych řekl. Jo? Že já vlastně za rok poslední jsem napsal 4 desky. Dvě takový kratší, jednu takovou covidovou, kde jsem popisoval právě život s rodinou v covidu, kdy první týden si říkáš, je to super, jsme doma, druhý týden si říkáš, ty jsme doma a třetí týden, jsme doma. Doma je doma. Doma je doma, no. A pak jsem napsal takovou politickou, kde jsem se jako vyřádil a už jsem řekl všechno, co jsem potřeboval. Na 14 dní asi? Ne, hotové, já jsem vyhrál. Jo, to máš vždycky říká, víš, jako, že to, jo, a já už jsem teďka na to, a já už teď s politikou končím, a vždycky říkám, jo, jasně, na měsíc třeba. Ale no tak víš co, ono je potřeba občas taky do něčeho hloupnout. Pak jsme ještě, to jsme dělali takhle společně, muzikál s Honzou Svirákem, který příští rok budeme prezentovat
prezentovat a myslím si, že to bude krásné. No a hlavně teďkom v současné chvíli už Jirka Burian snad nám pošle finální mastery naší nové desky Cítím, kterou jsme pošle, ale nic nepošlo. Takže by měl odpočet. Jiří Buriana, Exxon Valdez, tak teďkom společně nám posílají už e-mailem, myslím, už právě teď plní naše e-mailové schránky. A bude to krásné, protože to bude vlastně, my jsme nějakých 13-14 let členi českého mainstreamu, ale nikdy jsme neudělali popovou desku. No a tahle ta deska bude teda echt popová. Fakt, takže takže všechny fanoušky, které máme díky tomu, že Tomáš je folkový písničkář, vlastně ztratíme. ale nový... nevadíte na sebe nové. No to je, a nebo ne. A nebo jo? Ne, a to už to otázka. Bude celý úplně, jo, to už bude. Okay. Tak pojďme o tom za chvilku ještě hodit řeč, jak se říkáme za vám mladejma, že jo? Jasně. A teďka se zahrajeme song z vaší nový desky. Ne. Aktuální nebo nezahrajeme? Jo? No jako můžem. Takhle, hoši je to na vás, zvolte, co my máme připravené 3 věci z nové desky, jedna smutná, 2 takový veselější a jeden úplně starý vál. OK, začněte si, jak chcete. Dobře. Je to čistě na vás, ale prosím, tajemství nechme jako tajemství nakonec. Dobře, tak jo, tak my zahrajeme nejdřív tu starou, ne? Tak dobře, Tome. Tak, a vy nám řeknete, co máme dělat. Tak, vy budete, chcete takhle to nějak odpočítat? Ne, to je jo, ať odpočítává. A co se třeba říká? 3, 4. Ne, 100, 99, no? 98, 90, 60, 90. Tomáš Klus, Jirka Kučerovský, právě teď živě na Evropě 2 v rámci Life Experience. Let's go. Nemalý postel, ukojen kojitem, po nočním vesilíště pořád vidím dvojité lefty, noční kosilí, uhlíme společně. Já jsem to zapomněl, já zapomněl jsem text té písničky, která je stará, úplně vypadlo mi to a teď se starám, abych napadl se, a ne, je to v éteru, já se poseru, tak to pojď bude rovnou, trapné. Tak. Ne, a tak Jirko, já nevím jak dále. No, má to začni zpívat. Uvnitř mojí hlavy je úplně prázdno pro pána krále. Na malý posteli to začíná. Na malý posteli. Dobře, počkej, dobře. Na malý posteli, ukojen kojitem, po noční besilí ještě pořád vidím dvojtěle v tymraním útěku, střízlivým bolestně, posledním doteku zůstal jsem uvězněn. Ozbalý šašek, já dítě na věčnost, nákupních tašek, tahla upřímnost a zbylí city, ukrytý po kapsách jsem já si ty. A popa máme strach z toho, že co je ve skutečnosti není a že bez boje se láska necení, že jsme jen dvě nádoby bez dna a že se má duše s tou duší nezná. Chybíš mi, čemu se divíš? Chybíš mi, už zase mizíš. Příliš krásná na to, aby znala opravdu výmilování. Příliš krásná na to, aby uskla na mých vlhkých dlaních. Příliš krásná na to, aby znala opravdový milování. Příliš krásná na to, aby uskla na mých vlhkých dlaních. Poprvé společně, poslední dobou, mlčíme zbytečně, když je to v obou tak silný, jak říkáš, tak silný, jak si přeju, když se k ránu oblíkáš. Já se tomu směju, ale mám toho dost, všech svých sebeklamů vstanu dřív, jak host se do tvý hlavy nedostanu. Osud debiles a pojď se se mnou dva, tisíckrát musíš stát, když pochopíš, mám tě ve všech svých písních, modlitbách před spaním, pojď se mnou projít opilá svítáním, slibme si to, co si neslibují jiní. Poprvé v životě k člověku přijdy. Chybíš mi, čemu se divíš? Chybíš mi, už zase mizíš. Příliš krásná na to, aby znala opravdový milování. Příliš krásná na to, aby uskla na mých vlhkých dlaních. Příliš krásná na to, aby znala opravdový milování. Příliš krásná na to, aby uskla na mých vlhkých dlaních. Zase se sejdem skrytý v opilosti kyslých vín. Bezmocně z toho, jak nevíme, co s tím. Spletení projdem půlnočním městem, zmateným duším se nabídnem s gestem života znalých, ale v skutečnosti malých lží. Našla si místo mezi srdcem a duši a já slepě s bílou holí nesmělý, k čemukoliv dotýkám se tě. Společně s tmou, když usínáš pode mnou. Příliš
příliš krásná na to, aby znala opravdu tvý milování. Příliš krásná na to, aby uschla na mých velkých dlaní. Příliš krásná na to, aby znala opravdu tvý milování. Příliš krásná na to, aby uschla na mých velkých dlaní. Máme půl páté, posloucháte Evropu 2 a konkrétně Evropa 2 Live Experience s Tomášem Klusem a Jirkou Kučerovským, který jsou tady u nás pochopitelně živě a hrají živě a dokonce i odpovídají na živo. Je to pravda, kluci? Ano, odpovídáte snažíme na živo. Snažíme se. Hele, vy jste... Na to, čeho se hůř odpovídá, protože toho člověk už moc... Jo, kolikrát, no. Vy jste říkali, že chystáte popovou desku, což je u vás vlastně poprvý, jak říkal Jirka, folkový zpěvák. Poprvý. Folkový zpěvák. Folkový zpěvák a pop. Rví, mm-hmm. Popová deska. Nebojíte se skutečně odlivu svých fanoušků, který mají rádi ten folk? Já vůbec ne, já myslím, že to klidně může stát. No a já myslím, že už jsem se jakoby dost postaral, že už opravdu zůstali jenom ty odlivy. To, to je taky pravda. No a právě to jádro teď zradíme popem. Ne, já bych nerad bych se připravil o jádro, nebo nás připravil. No ne, ale my jsme totiž poslední tři desky dělali... Ale hodně lidí říká, že jádro je jediná šance. To je pravda, no. Totiž poslední tři desky dělali způsobem, že jsme si do toho vůbec nenechali kecat a nějaký producent byl nemyslitelný a experimentovali jsme a všechno jsme si vymýšleli sami a sbírali jsme kamínky, které jsme tak nasypali do popelníku, jim a chřestili na mikrofon, když jsme chtěli bicí a dělali všechny tady ty blbiny. No a po nějakých těch třech deskách tady tohle přístupu jsme si řekli, že vlastně bychom se asi už trošku opakovali a že by nebylo špatné teda nakonec si toho producenta vzít a vzít si někoho, komu se svěříme a kdo nám do toho bude kecat. Tak jsme si vzali Jirku Buriana, on nám do toho kecal a vzniklo něco velice, řekl bych tedy, ale velmi. Velmi, ano, opravdu. Pracovní název té desky dlouho byl... může se říkat do éteru i trošku zprostý slovo. Samozřejmě. To si děláš prdel, to, bylo, to říkali hodně kamarádi, a pak takový ty lidi, třeba moje babička nebo tak, říkali, a to jsem opravdu nečekala. To byly pracovní názvy toho, protože opravdu, jako vlastně, když si to člověk pak pustí, tak si řekne, to není možný. Jo. A co myslíte? Je to možné. No a přitom, on je vždycky hrozně těžký, já se vás nechci nějak dotknout, jako když někdo hodnotí tvorbu těch hudebníků, jo. Ale já třeba mám pocit, když slýchám v éteru od minulého čtvrtka, vlastně jsme v premiéře představili ten single Tajemství, dneska uslyšíme za chvíli i živě. Mně to přijde trošku jako návrat ke kořenům, já tam poznávám takového toho starého dobrýho Tomáše Kluse. A to se Kluse. Stalo. Jakoby, že třeba ta tvorba, přesně. Kterou jste měli, nevím, 10-11 let zpátky, když jste, nechci říct, začínali dělat tomu no, na to ideal, začínali. Ale v podstatě začínali, tak mě to hrozně připomíná jako ten začátek a já to miluju. Jo. Aha, tak to je zajímavý, protože ne? To by mohla konečně si přijít na své, ta dívka z té kavárny, která ještě se dala tu kávu a ona mě obstovovala a já jsem zaplatil, odcházel a on říkala, no tak nashledanou. A vy říkte Tomášovi, že starý Tomáš byl starý Tomáš. No. Já nevěděl jsem, co to znamená, ale vyřídil jsem to. A je to tady. Ale jo, já si myslím, že to se přesně jako podařilo, teď omluví mě Jirka, ale že se to Jirkovi Burianovi jako povedlo, že vlastně opravdu to jako prokrystalizoval celý tu tvorbu, že tím, jak říkal Jirka tady teďkom Kučarovský zase, že jsme tak jako různě experimentovali a haluzili prostě s kamínkama v popelníku a tak, tak už jsme se trošku ztratili v té formě a on přišel a dal tomu jasnou štábní kulturu a celý to tak jako je čitelnější. No co si budeme povídat, single pustila Evropa 2, což se nám předtím nedělo. To je a k tomu by ten producent měl vlastně sloužit. Ano, ano. Zafungovalo to. Ano. To byla Shakira, ale my na Evropě 2 v rámci Evropa 2 Light Experience vítáme živě muzikanty z české provenience. Tomáš Klus, Jirka Kučerovský, ahoj kluci. Ahoj. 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 Máme provenience. Já jsem taky české nevěděl, provenience. To je sofistikované slovo. Jirka je z Brna teda, co já vím. No to je taková provenience. Brno se řekne latinský provenience. Provenience, no. To je provincie. Praha je vlastně takové Brno Čech. Tak my máme před sebou poslední povídání, předtím než zahrajeme single, nebo my ne, jako vy ho zahrajete. Můžete teda. Taky. Jestli no, to mohl... Pojď si to zkusit, když jsi tak chytrý. Máte triangle nějaké ty tyčinky dřevěné, že by do toho ťukal, aspoň nemáte. Nějaké tyčinky mám teda. No. Každopádně, pojďme na téma ženy. Aha. Jo. Fakt jo, fakt se o tom chceš bavit? No ne, tak to jsem nemyslel, co jsem prostě předtím, ale... Jo, aha, já jsem myslel, že chceš udělat takový... Hráli jste song o maminkách a tak dále, bylo to dojemné. Pojďte na to, jak to vlastně vnímáte vy, z hlediska toho genderové vyváženosti. Máme tady dost takový protichudný tábory, je to docela extrémní chvíle, a jak to vnímáte vy jako muži? Já si myslím, že ten pomyslný kopací míč v
té hře tady, naší společný, je na kopačkách mužů teďkom a že se ta rovnoprávnost nebo ten pocit té rovnosti mezi muži a ženy nedá udělat synteticky nějakýma kvotama nebo různýma jinýma příkazama, ale že je to čistě o tom, že začneme věnovat pozornost tomu, co ženy dělají a jaký jsou to skutečně hrdinky. Mně se tohleto prolomilo u porodu prvního našeho, když jsem viděl prostě, co vlastně to znamená, nejenom u toho porodu, ale už předtím, když prostě tě něco zevnitř prostě kope do páteře a ty to ustojíš, asi to neumím představit. Já si myslím, že kdyby měli rodit chlapy, tak tady pojdem, protože málo který chlap by jako do toho šel. A to je jedna z mála věcí. Prostě pak je tady spousta věcí, které ty ženy jakoby zvládají úplně samozřejmě a nedostávají za to patřičné ohodnocení. A to jsou takový ty jako všednodenní záležitosti, které berem tak, že jako no tak ježišmarja, no tak to je jasný, že to budeš dělat. Není to samozřejmé. To, co dělají ženy pro muže, není samozřejmé. A myslím si, že v tom ocenění té práce, anebo té práce, té ladnosti a přirozenosti, s jakou to dělají, tak v tom je tajemství šťastného života mužů a žen na této planetě. Já, když tady je propiska, já bych to podepsal. Já bych to normálně vytesala, vy. Já se neposlouchal. Můžeš to zopakovat? No, to je nádherně řečeno. To partnerka Tamara si myslím, že má doma, nebo respektive je šťastná žena, že má doma takového muže. Já myslím, že jo, že je šťastná. No, tak já jsem taky nadělal spousta jako kotrmelců a díky tomu jsem ale na to taky mohl pak přijít. No. Člověk, když se podívá na svůj život z jiný perspektivy, třeba když je hlavou dolů, tak pak jako uvidí spoustu věcí, které už pak třeba nezopakuje a díky tomu jako je pak o to šťastnější, no, že eliminuje některé věci v svém životě, které tam nepotřebuje. Tak ty si obecně velmi otevřený, i co se svýho soukromí týče, tak si myslím, že docela jo. Představujeme tady single tajemství, máš ještě nějaká tajemství? Nemám už, protože všechny ty tajemství, které jsem měl, a když jsem psal tuhle tu píseň, ta píseň je nejstarší z té nové desky a vznikla vlastně v době, kdy jsem si říkal, že už jako opravdu patřím do starého železa, že už jako nemůžu nic změnit tou písní a vůbec s tím, co dělám, a hledal jsem si něco, v čem bych mohl být dobrý nebo v čem bych mohl uživit rodinu, a vlastně ta píseň byla takovým rozloučením a paradoxně se stala jako úvodníkem do, cítím to tak, do nějaký nový éry mojí hudební kariéry a je to jako, beru to takový, jako takový hezký symbol celý, no, a takže žádný tajemství už nemám, až na to, že mám prostě manažera Honzu Seidla, což už teďko můžu říct otevřeně, že to je vlastně, původně jsem si myslel, že to tak není, ale je to ve skutečnosti dobrý člověk. Shodou okolností přišel akorát do studia. Že? Právě tak. Tome, Tamara s tebou účinkovala v songu, bude i nadále s tebou nějak nadále hrát, jo, zpívat, máte nějaký takový projekty? Bude, hele, já ji furt jako přemlouvám k tomu, aby takhle. Já jsem jí dokonce už několikrát opakoval to, protože ona teď bude vydávat knížku pohádek, kterou napsala s naším synem Alfredem, a já už jsem jí několikrát opakoval, že bych si strašně přál, abych jí nestínil v jejím jako rozletu, protože ona je multitalentovaná a prakticky na co sáhne, tak to jde, a je to strašně jako přínosný a kolikrát daleko sdělnější než tisíce mých písní, a já jsem jí kolikrát říkal, hele, já ti strašně rád půjdu z cesty, jenom to řekni, prostě, protože ona to má těžší o to, že ona musí bojovat jako s předsudkem, to je ta klusová žena, která to má jako snažší, ale nemá, ona to má o to složitější. Takže já s ní zpívám rád, ne z toho důvodu, že bych chtěl někam tlačit, ale z toho důvodu, že mám pocit, že nám naše hlasy jako latí k sobě a strašně dobře se mi s ní zpívá. A na nový desce bude zpívat v třech věcech vlastně. Hezký. A jedna z těch věcí se dokonce jmenuje, tam ale nespívá, ta je pro ní, ta se jmenuje Tamaroty. To je že tam se zpívá Tamaroty, si ta píseň, ke který chci znát všechny noty a chci si tě zpívat jak Pavaroty po noci. To je krásný. Tome, ty jsi říkal, že čím víc dětí, tím se pak zabaví sami. Plánujete rozšířit svůj klan? Ne, jo, děláš si srandu. Ticho. A já tady jsem si říkala, co by byla taková jako otázečka pikantní na závěr, a říkám si, no tak to je trapno, to se nemůžu zeptat, že jo. Be. Já jsem třeba vždycky s oblibou říkávala, jak bych ráda měla tři děti, a teď mám to jedno, říkám si, ale jedno taky fajn. Jo. Takže tady se už končí, tady se zavírají vrátka. Končí se, no, já bych se rád vyspal, víš. Jo, to chápu. No a teď už se děti dostávají do toho věku, kdy spí normálně, a už se nechci vracet k tomu, spali nenormálně. Tak to mám teď já, povídat, no, že? Jasně. Každopádně my jsme říkali celou dobu, že jsme tady kvůli nové desce, kvůli singlu Tajemství. Vy jste se tady trochu křižovali, jestli to zvládnete, protože jste to ještě živě nehráli. No. Oni dělají jen takový herecký etídy. Přesně, to jsem říkal Jirka, ne? To je jako, když jsi na koncertě a když se ten člověk splete, tak to asi nikdo nepozná, ne? No to je jasný, no. Tak uvidíme. No tak uvidíme. Tak můžeme začít. Každopádně,
Pojďme na to. Takže tajemství. Tajemství v premiéře. Vluj brachu. Na Evropě 2. No a je to. To je v pohodě, to je plánované. Vím, že mrak nad pohoří, co od té noci svět slunce provází. Mím, že je znamením tím, že pohořím, zlodím se dosazí. Nezbyde nic na ten pár milých písní a příběhy o tom, že lze život vysnít, ale i on měl vážení pár svých tajemství. Nezbyde nic na ten pár milých písní a příběhy o tom, že lze život vysnít, ale i on měl vážení pár svých tajemství. Fér, co je tu vlastně fér? Fakt, spravedlnost spí, tak jak to vidím já. Žel, už nemám na výběr, už patřím do party, co se nechytá. Nezbyde nic na ten pár milých písní a příběhy o tom, že se život vysní, ale i on měl vážení pár svých tajemství. Nezbyde nic na ten pár milých písní a příběhy o tom, že se život vysní, ale i on měl vážení pár svých tajemství. Nezbyde nic na ten pár milých písní a příběhy o tom, že se život vysní, ale i on měl vážení pár svých tajemství. Nezbyde nic na ten pár milých písní a příběhy o tom, že se život vysní, ale i on měl vážení pár svých tajemství. Yeah.